Já vám přeju krásný den u dnešního živého vysílání, které je na téma hojnost a prosperita, aneb zákon, který platí úplně všude. Já bych dneska chtěla v mém živém vstupu shrnout princip, díky němuž, ať se vám bude zdát na začátku mého povídání jakkoliv absurdní, můžete získat to, co chcete, můžete získat to, co si přejete, a můžete mnohem rychleji ve všech odvětvích vašeho života žít opravdu to, po čem toužíte. Víte, mně chodí velmi, velmi mnoho otázek a všechny směřují k tomu, že byste něco chtěli a že to zkrátka nemáte. A že jste na té cestě a že to trvá poměrně dlouho a máte pocit, že se až tolik neposouváte. A pak do toho padají takové ty konkrétní pozemské otázky, že vám dochází peníze, že nevíte, jak uhradíte splátky, že nejste šťastní v práci, že vás tam málo platí, jak to udělat, když teď není vaše situace taková, abyste tu práci mohli opustit, a tak dále, a tak dále. A na všechny tyto otázky je odpovědí jeden jediný princip, konkrétní princip, o kterém bych dneska chtěla hovořit, a který mi před lety poměrně dost zásadním způsobem změnil život. A tak vás prosím, byť se vám to na začátku bude zdát možná absurdní, byť se vám to bude zdát možná nemožný, zůstaňte tady se mnou do konce tohoto vysílání. A já se pokusím zcela polopatickým, nevědeckým způsobem vysvětlit něco, co opravdu funguje. Ještě vás poprosím na začátek, abyste mi napsali do zprávy, jestli nám spojení funguje, protože mi to dvakrát vypadlo a proto vysíláme o trochu později, než je obvykle. A napište mi, jestli teda mě dobře slyšíte, jestli vám funguje i obraz, i když to není až tolik podstatné v tomto případě. A napište mi taky, ještě než začnu s mým dnešním povídáním, jak to máte vy s hojností a prosperitou ve vašem životě. Napište mi, co si přejete a co vám nevychází, po čem prahnete, nebo kdy, nebo jak často máte pocit, že se zkrátka nikdy nemůžete dobrat toho, o čem sníte. Napište mi to hned teď do komentářů, ještě než začnu s mým povídáním, aby bylo jasný, že to není ovlivněný tím, co se dneska dozvíte. Takže jestli vás můžu poprosit, napište teď do komentářů, jak to máte vy s hojností nebo s prosperitou. A na konci tohoto vysílání budu moc vděčná, pokud mi napíšete do komentářů, jestli to vyzkoušíte. To, co se vám dneska budu pokoušet sdělit. Jinak, já vás teda ještě jednou vítám u dnešního živého vysílání, které je pro mě zásadní a které pevně věřím, vám pomůže na té vaší cestě k hojnosti, k úspěchu a k určitým věcem, které vy si zkrátka chcete splnit a nevíte, jak na to. Víte, spousta lidí napříč historií přemýšlela o tom, jak je možný, že někteří lidé dosahují všeho, co si usmyslí, a bylo to tak v každé době. Byli lidé, kteří, ať nebereme ohled na vzdělání nebo na jejich postavení, opravdu dosáhli toho, co si přáli. A jak je to možné, že někdo naopak, kdo pochází z nějakých lepších poměrů a dalo by se říct, že má na růžích ustláno, dokáže o všechno přijít a dokáže ten svůj život žít v určité formě nějakého hmotného nedostatku, nebo až by se dalo říct utrpení. A existuje mnoho literatury, která na toto téma odkazuje, a existuje mnoho vědeckých pokusů a mnoho vědeckých schémat, které ukazují, jak se dobrat úspěchu, ale jsou pro většinu lidí, kteří chtějí nějaký jednoduchý návod a nějakou cestu, kterou by mohli zkrátka vzít, vyslechnout si a vyzkoušet, poměrně zbytečně složité. Takže dneska se budu zaobírat principem, který mi objasnil můj děda. Můj děda mi ho objasnil, on ho samozřejmě neměl z vlastní hlavy, už tenkrát ho měl z cizojazyčné literatury a byl to princip, který na tu dobu byl poměrně revoluční. A já jsem potom samozřejmě postupem dalších a dalších let
o tom dost četla, ale pořád jsem nebyla schopna ho aplikovat v mém životě. Pořád tam byly takové ty vlny, to znáte všichni, nahoru a dolů, nahoru a dolů. A pak si pamatuju na jedno moje velmi těžké, složité období. Vy, co znáte můj příběh, vám to nemusím připomínat. Vy, co ho neznáte, nebudu s tím dneska toto vysílání zdržovat, je na mém blogu. Takže pokud chcete, tak si ho přečtěte. A mně došlo, že mám jedinečnou možnost v době, kdy jsem neměla nic, a opravdu nic, tím myslím nic, vyzkoušet něco a vyzkoušet, jestli to funguje. Jestli teda na té cestě, na které zrovna jsem, a kdy nemám možnost, nebo spíš jsem nechtěla říct někomu o tuto možnost a o někoho se opírat, vyzkoušet tuto cestu. A vzpomněla jsem si na ta slova a vzpomněla jsem si na ty knihy, které o tom pojednávaly. A došlo mi, že pokud to chci vyzkoušet a pokud chci si objasnit, že to funguje, tak mám jedinečnou možnost. A tak jsem se do toho pustila. A můžu vám říct z vlastní zkušenosti, že stačilo možná 5-6 týdnů v tom delším kontextu, aby se mi to začalo vracet, tak jak jsem si představovala, to byly zhruba 2 měsíce a všechno v mém životě se začalo měnit. A ten princip, o kterém dneska budu mluvit, je dej víc, než za kolik tě platí, než za kolik tě lidi ohodnocují. A tak to by se mohlo zdát, že vás chci uvrhnout do nějaké role, kdy vy ze sebe sedřete kůži a budete lidem sloužit a možná si někteří i teď řeknete, nic jiného v mojí práci nedělám, než že dávám spoustu práce a spoustu hodin, spoustu času a mám z toho tak možná zpátky nějaký průměrný základní plat a fakt mě to neuspokojuje. Ale já se budu snažit vám tento princip vysvětlit, abyste mě opravdu pochopili a abyste pochopili, o jaké energii mluvím. Víte, ať už jste zaměstnanci, nebo ať už máte vlastní podnikání, nebo ať už teď zrovna jste na mateřské, nebo neděláte nic a hledáte práci, je to jedno. Je to jedno v tom kontextu, že toto můžete zkusit. Ten princip je o tom, že vy pochopíte energii dávání a pochopíte ji do hloubky a z obou stran, to znamená, co to přináší vám a co to přináší lidem, pro které vy něco děláte. Pokud jste v nějaké práci, pokud jste v nějakém zaměstnání, které vás tak úplně nenaplňuje a nebo nebaví, tak se to může zdát těžký, ale možná po tom mém dnešním vysvětlení vám dojde, jak to opravdu funguje, jak to myslím a pochopíte, že na každém jednom místě, kde vy se teď nacházíte, můžete tento princip uplatnit. Víte, mnoho lidí si myslí, že je výhrou, pokud získají práci, kde se tak úplně nepřetřou a dostanou za to docela slušný plat. Mnoho lidí si myslí, že pracují tak zhruba za to, za kolik jsou ohodnoceni a přijde jim, že tak to má být, že si vydělají na ty své životní potřeby, ale nějak jim nejde vydělat si víc. Neproudí k ním finanční prostředky, které oni by třeba chtěli k tomu, aby mohli začít podnikat nebo aby mohli si zlepšit tu kvalitu jejich života. Teď myslím v tom hmotném slova smyslu. A mnoho lidí si pak pokládá otázku, jak je toto možný, jo? Že se toto děje. Že vlastně je to takový začarovaný kruh, kdy oni dostanou poměrně solidní výplatu a tu solidní výplatu na konci měsíce rozdělí mezi částky, které musí zaplatit a dále mezi potravu pro svoji rodinu a nic moc jim nezbyde. A nebo to, co jim zbyde, je fajn, ale není to na to, aby oni si mohli zvednout ten životní standard. Aby mohli třeba cestovat tam, kam chtějí, aby si mohli ušetřit na něco většího. Zkrátka vnímají, že jsou jakoby pořád na stejné energetické rovině a tam jsou. Mnoho lidí je ve fázi, kdy mají pocit, že nějakou práci odvádějí, mají za ní nějaké finanční ohodnocení, ale že jim to ani nestačí na to, v čem žijí. Jo? Třeba platí nějaký úvěr, nebo platí nějakou hypotéku, nebo platí nějaké půjčky
z takových těch pochybení ze svého mládí, to je jedno, ale zkrátka vnímají, že když toto všechno zaplatí, že jim to ani nestačí k tomu, aby mohli přežít do další výplaty. A to je samozřejmě uvrhává do velké frustrace a ta frustrace se pořád zvyšuje a zvyšuje s tím, jak se to každý měsíc opakuje. A vím, že pro tyto lidi nebo pro vás, kteří se teď díváte, bude velmi, velmi složitý přijmout princip, že opravdu člověk musí dávat víc, než dostává. A pozor, není to teď myšleno, že vytvoříte v přírodě nerovnováhu, protože představme si to teď na jednoduchým příkladu. Pokud vy odvádíte určité množství práce a máte pocit, že za něj dostáváte více zaplaceno, tak se může zdát, že byste mohli být v pohodě. Ale tohle je nejhorší možná pozice, kterou můžete mít. Protože ztratíte inspiraci, touhu a motivaci k tomu, abyste chtěli víc. Ono vás to na chvíli jakoby ukonejší. Pokud jste v pozici, kdy odvádíte určitý množství práce a dostáváte za to zhruba tak nějak akorát zaplaceno, to znamená, že si říkáte, jo, dostávám zaplaceno akorát, tak jste sice v rovnováze, ale také energeticky nemáte šanci z tohoto vystoupit. A pokud odvádíte práce trochu víc, než dostáváte zaplaceno, tak vy už jste na té lajně, kde můžete velmi rychle změnit svoji situaci. Ale pro všechny tři případy, které jsem teď vyjmenovala, platí jediné. Pokud vy pochopíte, že pokud budete od zítřka, pojďte do toho a zkuste to, v každé jedné minutě nabízet víc práce, než za kolik dostáváte ohodnocení, tak máte obrovskou možnost změnit svou situaci. Nebude to o tom, že vy se sedřete a budete makat přes časy a budete prostě čím dál tím víc jakoby okrádat svou rodinu o čas nebo sebe o čas. Je to o malých jednotlivých dílčích laskavostech, které můžete v té práci dělat. A já vám vysvětlím, jak a vysvětlím vám i proč, jak to funguje a jak se vám to pak může vracet. Například, pokud máte, berme, že jste zaměstnanci, protože spousta vás jste zaměstnanci. Někdo v tom je spokojený, někdo by chtěl být spokojenější, někdo z toho chce odejít, ale ono je to jedno, jestli podnikáte nebo jste zaměstnanci. Tomuto principu je to jedno. Pokud vy máte například být v práci od 6 do 2 a budete tam od 6 do 2, tak se zamyslete nad tím, jestli nemůžete tam být od 6 do 2:30. Není to o tom, že si to tam odsedíte, ale je to o tom, že vaše vnitřní nastavení se musí napojit na tu energii, že budete chtít prosperitně dávat víc, než dostáváte. To znamená, nebudete přemýšlet o tom, proč bych tam byl, když mi to nikdo nezaplatí, ale zkrátka tam uděláte nějakou práci navíc. Pokud někdo máte nějakou pozici a je úplně jedno, jestli dělnickou nebo v kanceláři, kde můžete udělat něco navíc, někomu něco přinést, aniž by si o to řekl, někomu něco podat, aniž by si o to řekl, někomu nabídnout pomoc v době vaší pauzy, někomu nabídnout, že mu něco zařídíte navíc, nebo přijít s nějakou inovací za vaším nadřízeným. Zkrátka zkuste každý den najít jednu malou věc, kterou místo stagnace a letargie i v práci, kde vás platí opravdu na prd, uděláte navíc. Pokud toto dokážete, pokud tento princip zasadíte zítra do svého života, tak vám vysvětlím, co to bude dělat s dalším vaším žitím a prosperitou. Pokud jste podnikatelé, pokud rozjíždíte svoje podnikání a máte pocit, že zkrátka vám to nejde, zamyslete se nad tím, jestli než zkuhrat a než si říkat, já jsem odpracovala 8 hodin a nejde to a peníze se nevracejí a kde vzít peníze, nedat tu energii tomu, udělat něco navíc. Přestaňte přemýšlet, i když to je velmi obtížný. A já vím, jaký to je. Byla jsem v té pozici. Přestaňte přemýšlet o penězích. O tom, kdy se vám co od koho vrátí, o tom, kdy vám kdo zaplatí, nechte to bejt. A snažte se v tom, co děláte, udělat něco navíc. Vymyslete něco, co těm lidem dáte. Úsměv navíc, službu navíc, dárek navíc,
pokud jim něco předáváte, předáte jim to z laskavostí, nebo jim řeknete, ať mají krásný den. Pokud jste za pokladnou, popřejte lidem krásný den, podívejte se jim do očí a usmějte se na ně. Pokud jste dělnice u pásu, naučte se nějakou hezkou větou vítat ty, co tam sedí s vámi. A to splatí i o vašich nadřízených. Nebuďte líní udělat 5 kroků do jejich kanceláře a popřejte jim hezký den. Nebo řekněte, že se těšíte do práce. Udělejte něco, co vám přijde naprosto absurdní a udělejte z toho každodenní realitu. Pokud dokážete dávat něco navíc a opravdu může to být gesto, může to být pozdrav, může to být malá služba, pokud podnikáte sami na sebe, může to být bonbon, může to být cokoliv. Pokud se naučíte dělat tam, kde pracujete, něco navíc a budete to dělat setrvale, začne se měnit energie kolem vás. A začne se měnit velmi rychle, pokud tomu uvěříte, že ten princip funguje. Začne se ta energie kolem vás vlnit a měnit. Lidi vás začnou vnímat jinak, lidi si toho začnou všímat. A protože tady v přírodě, tady ve vesmíru je zákon rovnováhy a ten funguje, ať chcete nebo nechcete, tak postupem času, jak budou ubíhat dny a jak budou ubíhat týdny, tak se začne dít to, že ta příroda, ten zdroj, bude chtít tu energii vyrovnat, vyvážit. A to je ten den, kdy se začne měnit váš život. Kdy například po 20-30 dnech, kdy něco budete dělat navíc a budete to dělat s laskavostí, s tím přesvědčením, že to chcete dělat a ne s tím, co mi za to přijde, se pohne ta ručička těch vah, která je takhle, protože vy jenom dáváte a méně dostáváte a začne se rovnat a pak se začne na chvíli otáčet. A vám něco přijde. Vám přijde něco. To znamená, lidé ve všech vztazích vašeho života, zkuste to aplikovat i v partnerství, pokud vás netrápí práce. Aplikujte to ve vztahu k partnerce nebo k partnerovi. Aplikujte to, že každý den, ať se děje doma cokoliv, uděláte pro něj jednu věc navíc. Aplikujte to a mějte to v srdci. Když to děláte, mějte v srdci to, že to děláte, protože to chcete dělat. Protože věříte zdroji, že tak to má být. A nastane den, kdy se všechno začne měnit, všechno se začne rovnat. To znamená, že najednou si třeba váš nadřízený všimne, že vy zůstáváte v práci opravdu s úsměvem na rtech o 20 minut déle a něco ještě děláte. Možná se zastaví u vašeho stolu a dvakrát, třikrát se zeptá, proč tam jste. Ale pokud vy s úsměvem odpovíte, že si chcete dodělat svou práci, on půjde dál. Ale zůstanete mu v podvědomí. Zůstane mu to tam, že vy to chcete dělat, že vám o to nikdo neřekl. Pokud zůstanete v práci, někde v dělnické profesi o 10 minut díl a uklidíte po každý dílnu, lidi si toho všimnou. Pokud prodáváte někomu něco, ať už za pokladnou nebo za pultem, a budete každý den těm lidem, i když se ty lidi mění, oni se vrací do těch obchodů, věnovat úsměv, laskavost, nevinnou otázku, jaký máte den vy, tak ty lidi si vás zapamatujou, ty lidi začnou chodit k vám a budou chodit k vám, když tam jste vy, budou chodit k vaší pokladně a ten nadřízený si toho taky všimne. Je to otázka času, jde to aplikovat v každý jedný profesi a zdroj nedovolí, ať už by byl váš nadřízený jakkoliv lakový nebo jakkoliv chamtivý, nerovnováhu. To znamená, pokud to vydržíte, pokud v té energii, té laskavosti s úsměvem budete, začne se vám to vracet. Dostane se k vám povýšení, dostane se k vám nějaká odměna. Nebo někdo, kdo hledá někoho takového, si řekne, když bude u té pokladny už po třetí, že tuhle osobu on by chtěl a nabídne vám práci, mnohem lepší práci. Každopádně zdroj to nenechá bez odezvy. Funguje to na 100%. Takže naučte se dávat něco navíc a neptejte se, co za to budete mít. Já mám jeden krásný příběh, který bych vám ráda řekla, který chci s vámi sdílet. Já jsem před několika roky občas přednášela. A přednášela jsem na školách
a přednášela jsem na různých festivalech, třeba na festivalu Miluj svůj život v Praze a tak podobně, na podobných festivalech osobního rozvoje. A já si pamatuju na moji první přednášku, která byla na takovém velkém festivalu. A pamatuju si, že se mě ptal pořadatel, kolik za tu přednášku chci peněz. A pamatuju se, že v tu dobu už jsem dávno aplikovala tento princip a pamatuju si, jak mi tady něco řeklo, nechtěj nic a přijde mnohem víc. A já jsem tenkrát řekla úplně směšnou částku a pořadatel říkal, ne, tak my máme minimum v jiný výši, nabídl mi úplně jinou částku a já jsem řekla, že ne. Že cítím, že tam mám přednášet za to minimum, za ty cestovní výlohy a že mu děkuju. A tak se stalo. A já jsem tenkrát přednášela na tom festivalu za cestovní výlohy a na konci přednášky chodili lidi si se mnou popovídat a mimo jiné za mnou přišel jeden pán, z kterého se vyklubala docela vlivná a milá osobnost a díky němu já jsem tenkrát dostala první velkou příležitost edukovat děti ve školách. A mně došlo, že to je ta cesta. Pokud vy nebudete nic očekávat a ucítíte, že máte něco dát, něco navíc, protože to chcete dát, ze mě to tenkrát úplně tryskalo. A pokud to pochopíte a pokud se vykašlete na to, co teď hned dostanete zpátky, tak se váš život velmi rychle změní. Víte, vy aplikováním tohoto principu nedostanete jenom to, že se váš život začne měnit, ale dostanete spoustu dalších přínosných věcí, které se k němu váží. To znamená, kromě zákonu, spravedlivé odměny, protože pokud byste to dělali 2 měsíce, den co den, s čistou duší a váš zaměstnavatel vás nepovýšil, tak vám garantuju, že potkáte někoho, ke komu se dostane, jak vy pracujete a kdo vám nabídne lepší práci. Ten zákon tak funguje. Pokud pochopíte tuto věc, dostanete spoustu jiných bonusů. To znamená, rozvinete velmi svoji představivost. Opravdu velmi. Na této cestě se prospěšně nastavíte. Budou mnohem lépe fungovat všechny vaše vztahy. Protože pokud to budete uplatňovat v práci a ve vašem biznisu, tak vám to nedá. A začnete to uplatňovat i v ostatních vztazích. A nikdo nemá šanci vás z této cesty stáhnout. Pokud vy se rozhodnete, tak je to jenom vaše rozhodnutí a nemůže vám to nikdo v žádné situaci vzít. V žádné situaci to nemůže nikdo zvrátit. A co se bude dít dál, lidé začnou věřit ve vaší důvěryhodnost, ve vaší integritu, protože se budou ve vaší přítomnosti cítit skvěle. Vy jim budete nabízet víc a nebudete nic očekávat. A oni s vámi budou rádi, budou se dobře cítit a pokud je to zaujme, tak oni vám rádi něco dají naspět, protože to pro ně bude mít obrovský přínos v tom, že se budou cítit lépe a dostanou od vás lepší přidanou hodnotu. A vybudujete si obrovskou vnitřní sílu, protože člověk, který je schopen laskavosti a dávání od srdce ve chvíli, kdy on sám má pocit z objektivního hlediska, že na tom není dobře, je silný člověk a sílí každým dalším dnem, kdy po této cestě půjde. A naučíte se skvěle konkretizovat cíle. To znamená, ty vaše dílčí cíle budete cítit, za čím jdete. Budete vědět, v čem chcete lidem teď třeba tento měsíc tu přidanou hodnotu dát. A půjdete si za tím, protože jste na cestě a nebudete se potloukat a nebudete sami sebe balamutit, že ničeho nemůžete dosáhnout a úplně se vyhnete prokrastinaci. Ta zmizí, protože budete plni tohoto principu. Krom toho je to úžasná věc, jak zkrátka zlepšit celé energetické pole. Víte, kdybych měla vám říct jednu jedinou věc, která vám pomůže zlepšit váš život, byl by to tento princip. Zkuste to se mnou od zítřka. Zkuste to, prosím, 1 měsíc. Dávejte víc, než za co vás lidé hodnotí. Dávejte, i když neděkují. I když to vypadá, že si toho nikdo nevšim.
i když to vypadá, že za to nedostanete nikdy zaplaceno. Vykašlete se na to a dávejte víc, protože chcete a protože to bude vaše rozhodnutí, bude to vaše energetické pole. A napište mi do komentářů, jestli to zkusíte. Napište mi, co děláte, pokud se nestydíte nebo pokud vám to nevadí tady v komunitě mezi námi. Napište mi, co děláte za práci. Napište mi váš nápad. Napište mi, v čem budete lepší, co budete dávat navíc. Nebo pokud tápete, tak mi napište do komentářů, co děláte, já vám napíšu, v čem třeba byste to mohli zkusit. A napište mi, jestli to opravdu zkusíte. Protože vy, kteří to vydržíte pár týdnů, dva měsíce, tak poznáte, že se váš život začne měnit. A až se potkáme osobně, ať už na nějakém veletrhu, kde budu třeba na Avataru v září, nebo na slovenském Avataru taky v září, anebo v říjnu, někde v divadle, teď nevím město, ale to se dovíte v aktualitách na mý stránce, tak budu ráda, když přijdete, když mě obejmete a když mi řeknete, jak vám to funguje. Protože každý z vás, ať už vám vtloukli do hlavy cokoliv, může svůj život změnit. Každý z vás. A vy, kteří teď říkáte, že ne, tak to vyzkoušejte. Vyzkoušejte to, protože to, co jste dělali doteď, to nefungovalo. Tak zkuste něco nového a dejte tomu ty dva měsíce, dejte tomu aspoň ty tři týdny a pak uvidíte sami, jestli je váš život lepší anebo horší. A já vám garantuju, že horší rozhodně nebude. Takže vám děkuju, že jste přišli na dnešní vysílání. Jsem ráda, že jste tady byli. Vnímám tady velmi, velmi dobrou energii. Je vás tady spousta na to, že v Čechách je zhruba o 5 hodin méně, takže si myslím druhá, třetí hodina odpoledne, takže většina z vás je asi v práci, takže si to pustíte ze záznamu. Děkuju, že jste přišli a budu ráda, když přijdete i na další živé vysílání, které bude pozítří a bude právě na téma, které otvírá tento klíč. A to jsou přesvědčení a odhalení principu, jak opravdu vznikají v naší hlavě, ale hlavně odhalení principu, jak dokáží ovlivňovat váš život. A budu mluvit o konkrétních případech, aby opravdu jste měli šanci to navnímat, pochopit a být s tím v souladu a zlepšit to. Protože každá bytost tady je proto, aby byla v souladu. A každá bytost je tady proto, aby objevila svou vnitřní sílu, pokud už se od ní jednou odpoutala a šla životem dál s laskavostí a s vnitřním klidem. A já jsem moc šťastná, že tolik z vás má zájem opravdu tyto principy pochopit a svůj život změnit. Takže se mějte krásně, budu ráda, když mi do komentářů opravdu napíšete to, o co jsem vás prosila. A budu ráda, když přijdete na další vysílání. Moc vás pozdravuju do Čech a mějte se krásně.